Dámy pánové, to, co teď díváte, uvidíte můj upgrade video, nebo studio, a jo, pochopíte. Takže dámy pánové, tohle nedám se srandu. Tohle je můj studio. No, teď si říkáte... Ne, teď si říkáte... Co to kurva bolíš? Tamhle tři... Si vždycky narážím. Ano, to je pěterné. Tak jsem si řekl. Tak jsem si řekl, že jsem si udělal tohle, tohle se teď vidíte. Mám 3 počítače, nebo by obrazovky, že kdybyste si to matovali, kde jsem měl PC byl tady, ano, počkej. No prostě PC byl tady, disky tady, a teď je dole. Teď si budete říkat. No prostě klasicky. No, kamera bude disky tady. To bude ta, jak takhle. No, kterou jsem vyrost, klasicky. No a teď jsem si řekl, že udělám ještě další obrazovku, protože... protože jsem si řekl, že... Skibidi ohap. No, prostě jsem si řekl, že chci mít 3 obrazovky a to byl luxus. Tak jsem si tady vzal tuhletu kameru a udělal tohle. No, teď uvidíte tohle. Máme? Jo, teď jste si mysleli, že bude celý jen von. Ne. Byl jsem že ne, to už bylo homococů. Počkej, chápete. No tak jsem dal jenom hovor. A říkal jsem něco o to, že můžu posunout tu čín tak, jak bude jakoby na videu. Jo? No mi to prostě dovolilo, takže chill guy. No a pak, no. Takže všechno posunu. Tam nic. Je úplně k ničemu. A pak se diví, že nikdo nechce. Vyjde slovo. Ne? No to je... Dámy pánové, rozhodl jsem, že udělám nový studio. Teď si budete říkat.
klasika. Ale teď si říkáte, proč jsem posunul tohle? Proč tady mám najednou ten mikrofon? Je to kvůli tomu, že tady jsou velký změny. Já mám tady 3 monitory, takže klasika. Jsem tady asi půl hodiny řešil tu kameru, protože proč se crashuje a crashuje jako teď. No tak já už můžu začínat, protože jsem mrtvý YouTube. Klasika. No, teď si říkáte, proč jsem udělal tenhle studio, protože teď mi to crashuje. Wow. Nevím, proč mi to crashuje. Protože jsem asi gay. No, to není asi sabra. A proč jsem gay? No, to už fakt není sranda. No, teď jsem si řekl, že udělám tohleto video krátký, jak jsem půl hodiny sakra něco dělal. Teď se budete říkat, ta čárovka už praskne. Ne. Je moc tady rozsvícený. Takhle se vám líbí doboska, dobro. Já se musím trochu slyšet. Počkej. No, doboska číš. Počkej, rozsvítí. Hejda, kde se vzal tato špejle? No, tak já už nevím, dejte like a odběr a napište něco do popisku, jak se vám líbí tenhle studio. Jo, ta kamera se bude opravdu. Tohle to je kamera? Kamera. Ach, já se rouším. A já jsem zapomněl, mám 3 monitory. Jedna malá, jedna střední a jedna velká. Ale když mi to crashne, tak už končí celé série. Takže dámy pánové, dneska se jdeme carákovat reakce. A můžete plánovat, že bude nějaký... Nevím, jak to říct, no já nevím. To už to necrashne normálně. Kamu, já vypadám jak úplnej gay. A teď si říkáte, jak vypadá většině, tak si ukážeme. Prostě jste se ptali, proč je to odemčené. No, je to otázka, že jste takový blbečky, že neumíte ani hrát. Jump, jack and jump. To je ASMR. To byla pecka. Já nejsem tiktoker. No, klasika. A teď se musíme vyloučit, protože já jdu bakat ta editování, tak já se daju, vidíte. A já dám tak čau. Já už je vlastně. Oh no. Už není vidět. Tamhle.